Ahoj, děti, tak pojďme pokračovat na straně 59, nadepsané D15 s druhým cvičením. Když ho otevřu, tak vidím příklady, které jsme několikrát dělali. Takže nic jiného mi nezbývá, než vás poprosit, abyste toto cvičení vypočítali samostatně. Přerušte si video, za chvíli si porovnáme řešení. Máte? Skvělá práce. Co jste udělali nejdříve? Jasně, přečetli zadání, spočítej a napiš. No a když jste si se podívali na ty příklady, tak jste si nejdříve museli uvědomit, že tady je růžový rámeček a ten nám říká, že čísla, která sečteme v tom rámečku, musí dát dohromady 10. Takže 1 a do 10 chybí 9 a ještě do 12 2. 6 a kolik chybí do 10? 4 a do 19 ještě dalších. 9. Že spěchám, tak pomaleď, dobře. 3 a kolik chybí do 10? 7 a do 15 ještě 5, 4 a do 10. 6 a ještě další. 4 do 14. Sem doplním dvojku, 8 a 2 10 a sem a 10 rovná se 20. Sem doplním. 5 plus 5 rovná se 10 plus 0 rovná se 10. Tak máme řešení, svítíme zeleně, vy to Určitě máte také správně, a já ještě bych něco přidal. Já jsem vám u této typologie cvičení vždycky říkal, že je moc důležitá, a já vám teďka řeknu proč. Tak já si vezmu třeba příklad 9 plus něco, plus něco, rovná se 11. Tak ještě tady udělám rámeček. Tak, a mohu doplňovat plus 1 do 10, plus ještě 1 do 11. Ale víte vy vůbec, že vy tady tímhle tím můžete také vypočítat příklad 9, a to hledám dohromady, plus 2. Kolik je 9 plus 2? Jasný, 11. To je úplně stejný jako 9 plus 1 plus 1. Takže vy, když budete mít příklad 8 plus 4, budete jasně uvidíte, že překonáváte desítku, tak tu čtyřku můžete rozdělit 2 do deseti a ještě 2 přes desítku a počítáte. 8 plus 2 rovná se 10, plus 2 rovná se. 12. A takhle lehčím způsobem vypočítáte příklad 8 plus 4, tak na tohle to bylo dobré. No a to se budete učit v dalším díle Matýskovy matematiky.